Každý má právo na svobodu a osobní bezpečnost. Tak zní začátek článku 6 hlavy 2 Listiny základních práv Evropské unie. Společenství se od svého vzniku zasazuje za dodržování lidských práv a podporu demokracie. Svoboda i bezpečnost jsou křehké. A jak se ukázalo, je snadné o ně přijít. Hlavním tématem letošních eurovoleb bude už i kvůli válce, kterou Rusko rozpoutalo na kontinentě, bezpečnost. Bezpečnost a obrana jsou stěžejními pilíři každého nezávislého, tedy suverénního státu. Po vpádu Putinových vojsk na Ukrajinu se znovu rozhořela veřejná debata o vzniku tzv. Unijní armády. Myšlenka hezká, ale do reality hůř převeditelná. Nabízí se hned několik otázek. Kdo by unijní vojáky cvičil? Kde by je cvičil? A konec konců i v jakém jazyce? EU se proto soustředí na to, co zvládá lépe. Přerozdělování peněz Ukrajině, výcvik ukrajinských vojáků, posílení výroby zbraní a jejich dodávky. A více i méně úspěšně agresora, tedy Ruskou federaci, Unie sankcionuje. Mrazí Rusům jejich majetek v Evropě, Nedovoluje tamním občanům na území Unie cestovat, nebo nevyváží a nedováží ruské zboží. Podpora napadené Ukrajiny nejenže je morálně správná, ale také tak zabraňujeme další a daleko větší uprchlické vlně a hlavně přesunu konfliktu dál do regionu východní a střední Evropy. A to je extra důležité pro státy jako Česko, Polsko nebo Slovensko, které jsou zeměpisně mnohem blíž bojišti. Hrozbu představuje i šíření dezinformací a kybernetické útoky. V první polovině roku 2023 Evropská unie zaznamenala 3krát víc kyberincidentů než půl roku předtím. Nejčastější byly ransomware a DDoS útoky. Následovaly krádeže osobních údajů. Nejčastěji mířily na veřejnou správu, jednotlivce nebo zdravotnictví. Akt Evropské unie o kybernetické solidaritě má odhalování a reakci na podobné incidenty zlepšit. A co když někdo sabotuje EU zevnitř? Můžou se ostatní členské státy bránit, když mají pocit, že jejich unijní kolega nehraje úplně podle předepsaných pravidel? Můžou a v minulosti se to dokonce už několikrát stalo. Před pár lety i našim sousedům Polákům a Maďarům. Evropská komise se pozastavila nad jejich kreativním pojetím pojmu právní stát. Polskou vládu kritizovala například za diskriminaci queer lidí. Tehdejší kabinet zavedl pod záminkou ochrany tradičních konzervativních hodnot takzvané LGBTQ+ free zóny, tedy místa, kam takoví lidé nesměli chodit. A to nebyl jediný škraloup. Pochybnosti panovaly i o nezávislosti soudů a médií. V Orbánovském Maďarsku je to doteď stejně. Zestátněná média, soudy nebo dokonce zákaz výuky o sexuálních menšinách na školách. No a co na to Budapešť s Varšavou? Vyhrožovali, že zablokují klíčovou ekonomickou legislativu. Jak je to možné? Uvnitř Rady Evropské unie se dnes nejčastěji hlasuje takzvanou kvalifikovanou většinou. To znamená, že víc států přehlasuje méně států. Jsou ale i situace, kdy se na legislativě musí shodnout celá 27 najednou. Pokud se jen jediná členská země vzbouří nebo s něčím nesouhlasí nebo veto použije jako vyjednávací nástroj, nic neprojde. To platí zejména u otázek, které jsou brány jako speciálně citlivé. Společná zahraniční politika, finance nebo obrana. No a není tomu tak dávno, co maďarský premiér Orbán, kterého Evropská unie kárala, chtěl vetovat balíček sankcí vůči Rusku. No a kruh se uzavírá.